Tomáši, gratuluji k vítězství. Jak hodnotíte zápas s Kadaní? Díky. Tak je to vítězství. 2-1, ale strašně utrápený. Kadaň hrála velice dobře bruslili, napadali nás. Strašně těžký zápas. Zaplapám mu za Šimbyho a že teda 2-1 jsme vyhráli. Co chybilo k tomu, aby to nebylo z vaší strany takové drama, abyste třeba vedli vyšším náskokem? No co, proměnila šance. Já si myslím, že těch šancí přesilovek a takových nějakých možností tam bylo dost. Až teda, když už teda jsme dali na 2-0, tak hned jsme dostali gól, zas to bylo na kontakt. Trápíme se v koncovce, to je prostě už několikátý zápas v řadě, kdy prostě nedáme ty šance a pak je to až do konce napínavý, že jo, no, tak dneska to vyšlo, zaplapám. Vy jste vstřelil tu první přerovskou branku, jak byste ji zpětně okomentoval? Tak tam se stalo pár dobrých věcí, že jsme si dobře najeli, pak že Chmelda, úplně nádherný pas na Karla, to bylo skvělý a pak skvěle zase Karel si počkal na nahrávku na mě, že to tam udělal kličku a pak mi to vrátil a já už jsem to jenom zametl, takže klobouk dolů před Chmeldou a Karlem. Ta spolupráce s Karlem Pláškem vám jednou vyšla už v minulém zápase v derby na ledě Prostějova. Jak ji kvitujete, jak se vám líbí v té poslední době? Tak já si kvituju, že konečně to přišlo, že 13 zápasů to byla tragédie od nás obou. Takže teď konečně se to snad zlomilo, minulý zápas. A teda věříme a doufáme, že to půjde takhle dál.